se mám. Jo, já taky. Jo, já taky. Co bych chtěl? Já taky. Everybody! I want today, tomorrow. Já taky. Co na srdci mám, to na jazyku taky. A proto jsem teď já, aby zpívali jsme oba dva. Jsme tu taky. A holky taky, jo. Tady nás balej. Taky. Protože já, kluty jsme roztomilej. Jo. Máme kytaru vysoko nahoře, ale dobré. Jo. My chceme jenom taky. Já na to nahodím. Tak Možná chytnu něco vždycky. mluví. A tak to s ním. Kapra dám na grill. Jo, já se mám. Když na to nahodím. A kapra si na grill dám. Jo, já se mám. Jo, já Jsi slavnej. Ještě ne. Ještě ne. Jsi slavnej. Teď. Jsi superstar. Ježička, zase jednu veličku. Zdravili kočičku. Tomu dala, tomu ne. Tak do prdele, kde je. Ne. Kolomeka. Mik. Oženil se. Oženil se komení. Šasi ženu Elišku. Za sebou, ho. Vy nahrajeme Ve straném košíšku.